Slovácké muzeum vytvořilo na konci prázdnin novou brožuru s nabídkou výukových programů. Tu tvoří jak programy ve stálé expozici, tak v galerii i na památníku Velké Moravy. Ve stálé expozici se děti dozví informace o výročních obyčejích, tradicích a zvicích. Na galerii je to nějaké takové všeobecné pro děti informace o té galerii, co to vůbec je. A samozřejmě na památníku je to jak vaření, tak je to můj slovová cesta. Na začátku září jsme začali objíždět ty školy tady s tou brožurou, aby dostali nějaké informace o těch programech. Epidemická situace se ale postupně začala opět zhoršovat a jedinou možností se tak stalo jezdit do škol. První vyrazilo muzeum do Boršic u Blatnice, kde žáky seznámilo s tradicí hodů. S adventním programem bylo v Záhorovicích a tento týden ve Zlechově. Dnes jsme si pro ně připravili teda povídání o tom adventu a povídání o Vánocích, takže si řekneme něco o těch obchůzkách, jak v minulosti ten advent vlastně probíhal, a potom o těch samotných Vánocích, jak to ti naši předci slavili. Poté následovali tvořivé dílničky, kdy si děti nazdobili perníčky, vytvořili přáníčko a papírovou ozdobu na stromeček. My jsme rádi využili nabídky Slováckého muzea těchto výukových programů. Vybrali jsme pro děti program Ten vánoční čas a jsme rádi, že vlastně přijeli k nám a děti se seznámili s tradičními zvyky Vánoc na Slovácku a dozvěděli se o zvycích, které se dříve dodržovaly a dneska už se třeba pozapomněly, a také se dozvěděli o zvycích, které se dodržují dodnes. Základní škola své žáčky vede k úctě k tradicím, které se dodržují dodnes, a často také připomíná už mnohdy zapomenuté tradice Slovácka.